Ředitel výzkumu z Institutu Europeum Martin Michelot je teď hostem Událostí komentářů. Příjemný večer. Good evening. Dobrý večer. Jako novinář vím, že po každé takové události, jako byly ony teroristické útoky, přijde vlna emocí, vlna silných výroků, vlna dočasné sounáležitosti, která ale opadne. Rok poté, rok po Charlie Hebdo. Co je jinak, skutečně jinak, ve Francii, v Paříži? Dalo by se říct, že ta nálada je pořád velmi silná, ta solidarita je pořád velmi silná. I rok po Charlie Hebdo Francouzi nadále pokračují s tím motem, s tím, že jsou Charlie, tedy jsem Charlie. To je něco, čeho se Francouzi stále drží, protože to symbolizuje ty hodnoty, ve které Francouzi věří. Symbolizuje to nejenom ty hodnoty, ale i ten způsob života, který byl tímto poškozen, těmi útoky z 13. listopadu také. A je tady ta touha udržet to. I navzdory tomu, k jakému dochází politickému dělení mezi politiky, rok poté, co se to stalo. Mimochodem, srovnejte prosím dopad lednových útoků na cíle v Paříži a těch listopadových útoků na cíle v Paříži. Tam byl zásadní rozdíl v tom, jak veřejnost reagovala a jak se měnila veřejná debata? Je potřeba poznamenat, že ty útoky v lednu ty zasáhly vlastně jenom malou část populace. Charlie Hebdo byly maličké noviny, které reprezentovaly tu tradici francouzské karikatury, toho, že si děláme legraci sami ze sebe, že si děláme legraci z náboženství. Ale ty útoky v listopadu, to byl útok na samotný způsob života ve Francii. A proto mobilizoval každý útok trochu jiné části společnosti. A když tyhle dvě části společnosti propojíte dohromady, tak dojdete k tomu, že byla svým způsobem ovlivněna a mobilizována v podstatě celá Francie mezi těmi dvěma útoky společně v průběhu jednoho roku. A proto dnes máme takový pocit, že už proti ničemu nejde protestovat. Po těch útocích na Charlie Hebdo byli lidé, kteří říkali, já nejsem Charlie. Ale po těch útocích z listopadu už se nic takového neslyšeli. Nikdo neříkal, nejsem Paříž. A to ukazuje, že ty listopadové útoky skutečně sjednotily všechny Francouze na straně Paříže. A všech Francouzů se to dotklo a zároveň je dojala i ta podpora ze zahraničí. Když jsem se díval na ty záběry z listopadu loňského roku, tak jsem si uvědomil možná krutou souvislost dějinou. Francie se za cenu velice složitého vnitřního pnutí v 50. a zejména v 60. letech 20. století zbavila alžírského syndromu, ovládání Alžírska. Zároveň proběhla dekolonizace. Francie byla v podstatě omezena na pouhou metropolitní Francii. No ale 50 let poté, to vypadá, jako by některé záběry z občanské války v Alžírsku se najednou přenesly do Paříže na počátku 21. století. Co se to stalo? Alžírský syndrom stále živý? To bych neřekl. Myslím, že to bychom dávali klade příliš velký důraz na tuto smutnou část francouzské historie. Ta paralela mezi tou alžírskou válkou a aktuální situací je poměrně složitá, protože to by znamenalo svým způsobem, že Francie by musela přiznat, že její integrační politika byla selhání. Což je něco, co slyšíte poměrně často, když lidé mluví o Francii, řeknou, že integrační politika tam selhala. Ale já si myslím, že tohle je poněkud komplikovaný argument, protože ve Francii máme mezi 6 až 7 milionů muslimů. To je opravdu hodně lidí. A značná většina z nich je velmi dobře integrovaná do francouzské společnosti. A proto si myslím, že klást nějakou paralelu mezi tou historií a současností nám vlastně vůbec nijak nepomáhá dosáhnout jaké
jakéhokoliv pokroku. A francouzští politici, zejména pan premiér Valls, o tom řekli několik velmi silných slov. Emmanuel Valls konkrétně mluvil o tom, že tady je nějaký apartheid mezi francouzskými městy a francouzskými předměstími. Ale to byl jenom způsob, jak probrat to francouzské národní svědomí a upozornit na to, že něco je potřeba udělat, abychom ten problém nějak vyřešili. A svým způsobem, tahle slova jsou samozřejmě velmi silná, ale zároveň je to výzva zaměřit se na budoucnost a přestat se ohlížet na minulost, protože to nám podle mě nijak nepomůže. Martin Michelot pro Události komentáře. Děkujeme, nashledanou. Moc krát děkuji.